Ahoj, lidé dobří. Byla jsem požádána. Chvíli jsem se bránila, pak jsem vypsala anketu, no a v anketě se rozhodli, že tady ano. Ten můj dobrý známý mi požádal, když je to 50. výročí a vy všichni víte čeho, protože jste tím masírováni televizí, rádiem, novinama, vším možným od rána do večera. A nedivím se, že spousta z vás je tím i znechucená. Že prý, když mám ty roky, tu dobu pamatuju, abych povyprávěla, co jsem v té době prožívala. Já jako běžná, obyčejná mladá žena. No. V anketě vás byla velká většina, že ano, že mám povyprávět. Tak vás teda poslechnu a povyprávím. V tom roce mi bylo 21 a v červenci, 17. července, se mi narodila moje dcera. A 21. srpna k nám naskákali bratři. Mojí holčičce byl měsíc. Můj manžel tehdy pracoval na meziměstské telefonní ústředně a byl v práci ten den. Samozřejmě bratři tu ústřednu obsadili a nikoho nepustili domů. Ti, co tam byli ve službě, nikdo nesměl ven. Byli tam všichni uvězněni. Moje maminka odjela do Krušných hor na Borůvky. Samozřejmě už se odtamtud nemohla dostat zpátky do Prahy. A já s tím malým miminkem zůstala sama. Bydleli jsme v Dejvicích, přímo u nádraží. No tak to víte, nádraží, že jo? To bylo jejich. Nedaleko byly vojenské pekárny. Samozřejmě byly jejich. Kousek vedle vojenská akademie. A ještě kousek vedle ruské velvyslanectví. No prostě pro samotnou mladou maminku s měsíčním miminkem v náručí ideální. Naštěstí jsem měla v tom domě ohromně hodné sousedy. Všichni byli strašně hodní. Venku to bylo tank na tanku. Samej obrněnej vůz, samej gazík. A dovnitř domů mi doléhala každou chvíli střelba z kulometu. Nemáte představu, jak jsem se bála. Jak jsem se ukrutně bála. A ti mý sousedi, ty mě nepustili ven vzít kočárek a jít s miminkem ven. To v tomhle prostředí bylo opravdu na vlastní nebezpečí. A ty lidi mě bránili. Všechno, co jsem potřebovala, nákupy a tak dále, mi obstarávali. A když jsem potřebovala s miminkem jít do poradny, tak nejméně dva šli vždycky se mnou. No.
Takže ty první dny, vám řeknu, to byly dny plné strachu. Nikdo mi nic neudělal. Nikdo mi nic neudělal. Ale když je kolem vás takovéhle vojsko, a ne potichu, ale je to včetně střelby, tak vám řeknu nic moc teda. Nic moc. No. Po nějakém tom týdnu se to trochu sklidnilo a na tenhle ten bojový režim jsme si zvykli a ty dny už jsme potom prožívali v klidu, aspoň my, já a lidi okolo mě. To víte, že jsem to sledovala, co se dělo na Václaváku, co se dělo okolo rozhlasu. Já tenkrát, ten první den, já měla puštěný rádio a říkám si, to jsou ale divný žerty. To jsou trapný, divný žerty, to bych teda takhle nevysílala. No, až pak jsem zjistila, že to není žert, že je to skutečnost. No. Takže tak, takhle prožívala návštěvu našich bratrů. Mladá 21letá maminka s měsíčním miminkem v náručí. Nakonec pak se i manžel, i maminka vrátili a už to bylo v pohodě. Všem, kterým tohle leze na nervy, se omlouvám, protože mě samotný to, co vysílají, to, co tisknou, mě samotný to leze strašně na nervy. A nejvíc mi lezou na nervy ti, kteří se narodili až potom a teď šíleně odborně o tom hovoří. A ani nevědí, o čem mluví. No nic, necháme to bejt. Uposlechla jsem, vyprávěla jsem a zazvonil zvonec a vyprávění je konec. Mimořádného vyprávění, jinak ve čtvrtek bych ráda pokračovala v tom mém vyprávění normálním v té řadě, kterou jsem začala. Tak lidé dobří, ahoj!